Ahoj, Martin Králik, Colliery CrossFit Ostrava a kvalifikace na Bohemian Throwdown 20.1. Veslo nastavené, 2 km. Tak, veslo. Select workout, standard 2000, nastavené, čas tady. Thank you.
To je prcí, už jenže zlomí tady to, pojď. Já to úplně stejně, pojďte. Pojď. Super, nejde to teďka všechno. Jestli něco točíš nebo ne?